kategorii ASB stavební firma roku jsou nominováni Hinton. Stavební společnost Hinton, která působí jako generální dodavatel v pozemním stavitelství, dokončila výstavbu bytového domu U Milosrdných a výrazně se podílela na rekonstrukci obchodního domu Máj, kde dodávala hliníkové fasády. Stejně tak realizovala fasády pro komplex Vanguard. Mezi další významné projekty této společnosti patří polyfunkční dům Komunardů, nájemní komplex Luka Livin, rezidence Churchill, rekonstrukce Šporkovského paláce a výstavba Drn, Palác národní. Skanska. Stavební společnost Skanska s důrazem na udržitelnost, bezpečnost a využití digitálních technologií se věnuje na jedné straně výstavbě moderních administrativních i bytových projektů, na druhé silničnímu i železničnímu stavitelství a stavbě mostů a tunelů. Staví například pražské rezidenční projekty Modřanský cukrovar a Albatros Kbely, čtyřpruhový obchvat Běchovice-Úvaly nebo železniční terminál v Jihlavě. STEP. Stavební společnost STEP byla založena jako jedna z prvních soukromých stavebních společností v roce 1990. Dlouhodobě se profiluje jako generální dodavatel s orientací na různorodé typologie od luxusních vil přes výrobní areály po rekonstrukce historických staveb, a to vše formou na klíč. V portfoliu stavební společnosti STEP najdeme mnoho architektonicky výjimečných staveb, které si vyžádaly mimořádné nasazení stavební firmy v souvislosti s jejich atypickými řešeními a detaily. Tiera. Stavební firma Tiera patří mezi mladší, ale dynamicky rostoucí stavební firmy na českém trhu. Je součástí skupiny FIPOX a od svého založení naplňuje svoji vizi – realizovat stavby na té nejvyšší úrovni. Tomu odpovídá také portfolio realizací a spolupráce s předními architektonickými studii. Tiera se zaměřuje především na pozemní stavitelství rezidenčních a komerčních projektů. VCES. Stavební společnost VCES, spadající do mezinárodní skupiny Bouygues Construction, se dlouhodobě zaměřuje na realizaci staveb občanské vybavenosti, rezidenčních objektů i průmyslových a vodohospodářských staveb. V uplynulých 2 letech dokončila například výstavbu nové tramvajové vozovny v Praze Hloubětíně, rekonstrukci Domu kultury v Letohradě nebo dětskou léčebnu se speleoterapií v Ostrově u Macochy.